Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to takový speciál, jak už jste poznali podle názvu videa, protože jsem překonal svým YouTube kanále 500 tisíc odběratelů! Gratuluju. Jo, děkuju. A rozhodl jsem se, že jako speciál tady natočím video, který už mám v hlavě hrozně dlouho a až teď na Vánoce se mi povedlo dostat tady záznamy z kazet na DVDčku. Když jsme byli malí, je to z roku 96, myslím. To je napsaný na tom DVDčku. Jo. A teď jsem se rozhodl, že se jako odměnu nebo jako takový speciál pro vás za 500 000 odběratelů, takže odebíráte, takže vám ukážu takhle ty záběry. Tak jsem zvědavý. Těšíš se? No těším se, až uvidím sám sebe, že hlavně maličkýho. Malýho Jirku. Jo, možná bude blbnout trošku zvuk, protože ty záběry jsou fakt starý. To jsem já. Ježiš, to jsem. Budu ve filmu. Na to členičku. Jaký máš hluboký hlas? Na to členičku, Honzo. Honza je strejda. Ježiš, jak jsem vypadal, jak mám ty... A proč? Jak mám ty rty okousaný. Co je? Ježiš. Já ti dám to členku. Proč? Proč členku? Proč členku? Tak půjdeme to... Na pole? Jo. Na pole. Furt jsem chodil na pole dělat cestičky. Jo, v tom, jakože v obilí. Jo, a to jsme vždycky chodívali obilím. Já nevím, jestli to pamatuješ. Chodívali jsme obilím a prošlapovali jsme si cestičky, aby jsme tam mohli... A jsme tam leželi, ne? Chodit. Jo, a pak jsme tam schovávali, měli jsme tam bunkry. Může tak je někoho natočit? Jasně, youtuber. Jo, víš, Já odsud bych se maličko mohla natočit. Jakože jsi to zkoušel, prej odsud bych se maličko natočit, prosím. Ježiši. A oni mi to nepůjčili, co, tu kameru asi. Já si to nepamatuju, nepůjčili, co. Z tebe dělá, že mi někdo hraje, tady má dělá auto. To je kára. To někdo prdí vedle. Nepůjčí mě to, tak to budu zkoušet, co? Ukaž, abych tady krásně natočil. Já bych chtěl natočit lenčku. Jak jsem to chtěl, mě hrozně bavili, a já to mám do dneška, mě hrozně baví technologie. A tenkrát mě to bavilo taky. A já si úplně pamatuju, že jsem viděl vždycky nějakou novou věc, tiskárnu, nebo skener, nebo přesně kameru. To jsem viděl poprvé, že jsem viděl kameru vlastně tady, si myslím. Že no jasně, úplně poprvé. Tady jsem poprvé, že viděl vlastně kameru. No a teďka, úplně jak, jak se k tomu dostat? To už přemýšlím, jak se k tomu dostat. Učila tě to na dlouho. Ježiši. Učíš? A tady jsou dnes čarovný zuby. Jak jsi to furt zkoušel? Furt jsi dělal ty náhledy, jestli to bude vycházet dobře. Ježiši Kriste, já si počervenám. Krvím. Tak pojď, Jirko, pojď. Zdáš, Petr, jsi to spadne na zem. Nebo Jirko, počkej, Jirko. A je to těžký. No, není to vůbec pro malý děti. A je to těžký. Teď drahý. To stojí moc. No, teď kolik korun? Teď už počítám, jestli by na to měl. 50. 50 a přidat? Tolik? Teď to vypadalo, jako kdybych uměl počítat úplně. No neuměl. Kolik to stojí? 50? A děda, 50 krát tolik, samozřejmě. Logicky to nevychází, že? Protože 50 krát tolik to je 2500. A ne. No je to. A ne, kolik stály tenkrát kamery? 30 tisíc třeba? No. 50 tolik. A já hnedka. V první třídě. Matematika. Počkej ten obličej, ukáž. Ještě jednou ukáž ten obličej. Jak jsem začal přemýšlet, jak jsem začal počítat. Tolik. A pak kolik? No hládem. Jo, jo. 50. No, přidej. 50krát. Tolik? Já jsem si to již představil jako dítě, já jsem si představil, kolik je 50 korun, protože vždycky nám říkali rodiče, že 50 korun je hrozně moc, že to je moc drahý, to stojí 50 korun. Tamago. Teď, a jde, a už hadanky, už sedou hadanky. A ty? 17. Ještě přidej. Už je to baví. Jak už se hádá? 30. No, je už se hádá. 30? 30 korun, já jsem si to spletl s 1000 korunama. Ne, prejč. Jirko, jako. 30, 15 tisíc, 16, 17, 25, 30. 30 tisíc. 30 korun, tak málo. 30 korun. 30 tisíc koruno.
Ježiš. Jo, i za chvíli nám stojí. Tady mám tě mydlíček. Hm, mydlila mě, no. No, my jsme si hráli a ty mám za chvíli. Dovala by tě bušila? To ani nevím. To se ani nepamatuju, že? A já jsem měl rád to, Ivo. Že jsme vždycky hráli. Já jsem se to No tak děcka, no. No, je cestička. No to bylo, a jsou kamerou, natočíme. Jirka už má plán. Tam? Na pole. Na to pole. Podle skál. Zelený musí za to skál. Tak teď Jirka vůbec nechápe. Cože? Cože? Ještě jednou, jak jsem se zeptal. Nepojď na jezero, moje dcero. Vůbec jsem nechápal teďka, ne? Vůbec jsem nechápal. Ty nevidíš? Jo. On se koukal dolů. Co? To byly ty kamery. Jsi koukáš dolů. No, tohle si pamatuju. Byly takový ty kamery, kde jste, nebo já nevím, se ještě vyrábí teďka. Ale takový tak, ty kamery, kde jste takhle ohnuli a koukali jste dolů, abyste viděli. A to pro mě, když jsem viděl poprvé v životě kamer, bylo něco neuvěřitelného. Ty nevidíš. A teď bude celá ta scénka, podle mě budu říct jenom tohle. To si pořád vidím. No. Taky no, jestli, ne, to si až přistaneš na táči. Teď to zkusíme na nečisto, ne? Na nečisto? Co znamená na nečisto? To už nevím, co znamená. Že dělám si zjistit slovo. Teď. Snad dělá legraci. Teď se zase narovnal. On si snad dělá legraci. Já už nevím, jak si... Když se dívám, když jsem zavřel hlavu, tak... Jak furt koukal, ne? Když se to kamera dívá. Na to pohybí, ne? Hmm. A dívej, já nechápu. Iva je docela chytrá. A já tomu nerozumím, dívej. Vůbec. Šest ale let. Ale jde ti o to, aby ti to půjčil, že? Taky chceš takovou kameru? No. Jo, chceš takovou kameru. Ježiš, to ani ale tenkrát ho nevěděl, jakou měl pravdu, že? Že budu takhle jednou točit a živit se tím, že budu natáčet. Úplně maličkej, Jirka. To je vlastně jediný pořádný video, který máme z dětství takhle. Hmm. Já bych tě viděl tebe, když se zjíval do kamery, ty. Brácha. Ty tak půl hodiny vrnul. Nemáš. Primář to ty, nemáš. Co? A proč? Já jsem tam byl vidět, potom to pošlem Petrovi, ne? A to je taková malá krabička, jako kazeta. Mm-hmm. Ty pošlem Petrovi. No to se nahrává vše na kazety. Můžeme mu to poslat, aby to viděl. A pro Petra. Pro bráchu, co byl v Anglii. Ne. Wait, Honzo, tak ty vyšroubuj si hlavu. Co to bylo? Vyšroubuj si hlavu. Vyšroubuj si hlavu. Prosím vás, Jirko, vyšroubuj si hlavu, prosím tě. Jen takhle jako. Vůbec to neskoušíte doma. Jirko, jedeme domů, ty taky, to je. Já nepojedu. Je, dívejte. Ani nezůstane už? Jo, ne. Já nepojedu. Jsi bezpadne. Brzmi, že jsi to nevěděl, ale pojedeš. Skoč tam do kufru a dones ten košík s těma třešky. Ajajajaj, králíku. Teďka mě slyšel. Jo, to řekl. Určí otevřeně otevřeně. Kdo by ty třešně teda? Já. Soused nebo kdo? Králíku. Nečuč. To bylo velmi. Musenka nebudeš jezdit do prosetí, nebo to je jednoduché. Já? Máš. Nech to. Nestýd se, králi. Byl mi přísný táta, no. Na všechny. Na nás. A však to je dobře. A dívej. Já už odcházím, já jsem si sám v sobě, jsem teďka šel na štve. Ale já si to nepamatuju, že jsem takhle šel. Jako, víš to, že to je, že si to nepamatuješ vůbec, tady tyhle ty věci. A třeba dneska, že jako vidím, že někdo jako křičí, si řekne, že, jako, že je zlej nebo něco, ale mně to prostě nepřijde. To je hlavně já jsem ráda, že byli takový. No tak proto jsme jako jaký jsme, že? No teď jo. Nejsme rozmazlený. Ne, tam přijdu já. Yeah. Katka, třeště. Katka, třeště. Jej. Co by se nechce domů, Katy? Nechce. Co? Co to je za záměr? Strejdo.
To by se chce domů? Ne, teda jo. Jirka vyne. Jirka vyne. Jirka vyne. Jirka to většinu vím. Jirka, co ty dostal? Jirka, co ty dostal? Jak to vyprvila? A Jirka? Tak jsem já. Jirka. No, co se stalo? A to já to trošku tlačím, že? Durášku. Já to budu určitě komentovat nějak. To já poznám, že jsem takhle nebrečil, jsem to trošku tlačil. No dost si myslím, dost si ty oči třel, že jo? Tváře tě bolí. Bolí mě tváře, ale jsi domů. Tak nechceš je domů, nebo tě bolí tváře? Co? Oboje dvoje. A nebrečil jsem to vidět, že už jsem... Vůbec, ty jsi to hrál. Já jsem byl už v mládí dobrý herec. Ale nechtěl jsem domů, no, tak jsem musel nějak zahrát. No ty my jsme tam chtěli lítat, že jo? Nepomohlo to. U babičky jsme nezostali, jeli jsme domů sbírat třešně. No co dělala? Katka. No to určitě Katko bude jíst pes, ty třešně, no. Já to s ním po ně. Dáša, tak si dej ty. Fuj. Tak plivu ty pecky. 4 roky, ne? Díku, tak pojďme to pole. Na to pole? Jirko. Půjdeme teďka ještě? No, tak půjdeme na to pole. Já ti na to pole. Tak jsme šli na to. Tu pecku jak plivu, dívej. Tak jsme šli na to pole aspoň dívej. Ještě. Ty skupila jsem to s tím. Ježiš, tohle bylo super. Nic tam není. Sestřenice Lenička měla narozeniny. Počkej, ale co v té době bylo za dárky? A dostala? To jsem já. Co má vypadnout? To jsem já. No, co má vypadnout, Katka? Barbína. Teda nevím, proč nemůžeš dát klukům ruku. Katka. Já jsem jak vera. Rozdělat, no. A už tam stojím. Jdete do ty Apple Watch! Vyšla z ty hodinky, jsi měl? Tady jsou starší, vidíš to, ty hodinky? Vidíš ty hodinky? To byly hodinky dřív, který měl můj strejda. A na těch hodinkách byla i kalkulačka a databanka. No jasně. Databanka, že se tam ukládali, jestli jste tam psali kontakt, kde bydlí a jeho telefon. A já jsem si hrozně přál. A k 7. narozeninám jsem je dostal. Tohle už je určitě starší video, protože už mám i vypadaný zuby. A mám tam nový už vyrostou. To je takhle. Ty jsi hrozně chytrý, ne? Jak jsi hnedka pomohl s tím rozbalením? No, dívej. Jo. Jo, dám si, dorčí. Jo, dám si. Tady, dívej. Tady, dívej. Jak jsi to mám radost. Ale ještě mi to. Tady, dívej. A já jsem tam taky někde? Jo. A diskotéka. Jak hrál rozhlas. Rozhlas hrál diskotéku a myslel, že tancovat. To už jsme starší zase tady, no. A Katka. Takhle tancuju doteď. Já taky. A Tonda. Bratranec. To roztáčel, ten je do dneška nejvíc hyperaktivní dítě, který jsem znal. Ten byl schopný sám do sebe hrát fotbal třeba 6 hodin. No tohle, to jdem podle mě na pouť. Maskáč, celý v maskáčově je Mirka. Plný krajáč, Mirka. Já jsou holky nějaký. Přijďte k nám, já mám dom, plný krajáč mléka. Čiky dom dom dom, čiky dom dom dom, oh yeah. Přijďte k nám, já mám tam plný krajáč mléka. Čiky dom dom dom, čiky dom dom dom, oh yeah. Čím památku na to, no. Oh yes. Ježiši Kriste. Takže nejenom, že jsem chtěl natáčet a být kameraman, ale a takhle to všechno začalo. Tady ještě no, YouTube. A takhle tady to všechno začalo. No a stejně měl pravdu. Takhle to všechno začalo. Ty, já jsem hrozně rád, že jsem to viděl. Trvalo to teda hrozně dlouho, já nevím na jakou dobu jsem to sestříhal já, ale doufám, že i vy jste si to užili, že jste takhle podívali do naší historie. A vlastně mi se líbilo, že ty jsi říkala ještě takovou větu, že to vlastně je natočený ještě snad předtím, kdy než většina třeba z těch lidí, co mě sledují, byly vůbec na světě. No jasně. to je docela si vezmu, docela že vlastně síla, to nejstarší no. Video je 96, ne? 96, no. To by byly 6, to bylo 6 let, a pak to je 98, to nějak jde, to si myslím. Až teďka.
No, každopádně doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, budu za něj rád a když tam bude dost lajků, tak určitě natočíme zase nějaký další video se Segrou. Tak jo, díky moc, jak jste byla a my se vás těšíme zase nějaký další videa. Mějte se hezky. Ahoj.